Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Tak se pojďme podívat. Dneska je středa, jaká nás bude obklopovat energie, co nám karty chtějí říci. A pak se zeptám karet na to, jak, co se děje s vaší osobou, jaká je té osoby energie, co tu osobu blokuje, co ta osoba plánuje, na prostředí, v kterém ta osoba je, na ten vliv toho prostředí na tu osobu. Nakonec vytáhnu jednu kartu jako radu, co máte dělat. A potom zodpovím otázky, které jsem našla pod včerejším denním videem, za které moc děkuju. Takže, jaká je energie dneska okolo nás? Co bychom měli vědět? Tři pentaklé. Soud, otočený, pět mečů. No, to jsou karty, které říkají, že když v životě nevíme přesně, kam jdeme, tak ten život je pro nás velmi těžký. Cokoliv, jakýkoliv konflikt se stane, tak nás to zastaví. Když v našem životě je taková ta až toxická pasivita, tak nám to zabraňuje, abychom věci, ty problémy, které jdou do našeho života a které vždycky tam půjdou, abychom je řešili spontánně, abychom tak jako šli s tím proudem. Tak když máme cíl a v životě, když víme, kam jdeme a něco se stane, tak je to prostě jenom překážka na naší cestě. Ale když vůbec žádný cíl nemáme a něco se stane, dostaneme se do nějaký konfliktní situace, něco nás stresuje, tak potom ten náš život se v podstatě úplně zastaví a můžeme zůstat v tomto toxickým zastavení hodně dlouho. Dneska to je den, na kterým bychom měli pracovat, o čem ten náš život vlastně je. Tady s tím otočeným soudem ta karta se ptá, co je naše životní filozofie. Každý máme nějakou životní filozofii. Jo? Máme prostě nějakou mapu. Ale protože ta karta je otočená, tak bychom si potřebovali tu filozofii mít silnější. Jo, mít ty morální hodnoty silnější. Já to myslím v tom slova smyslu morální, že víme, kde jsou naše hranice, že máme svoje hodnoty v tom slova smyslu, to myslím to morální. Máme svoje hranice, abychom dovedli navigovat prostě tím životem a taky, abychom se mohli ochránit, jo? Abychom se nedostávali do situací, kdy, když chceme říct ne, říkáme ano, nebo opačně, abychom se vyvarovali lidí, kteří nám prostě do života vstupují, ale mají negativní energii. Když víme, kam jdeme, když víme, co jsou naše hodnoty, tak se nám daleko snáze tohle v životě vyřeší. Hodnoty v tom slova smyslu, o čem je náš život. Je to o rodině, je to o práci, je to o zábavě, ať je to o čemkoliv. A my žijeme se souzněním v tom, co jsou naše hodnoty. Potom ten náš život je daleko snadnější, než když nevíme, kam jdeme, nemáme jasně stanovený naše hranice, nemáme jasně stanovený naše hodnoty. A potom
jakákoliv vliv zvenku nám ten život může vlastně zastavit a přivést do naprostých takový stagnace, pocitu neštěstí, neschopnosti reagovat. A dneska máme tu příležitost si to uvědomit a začít na tom pracovat. Takže dneska se ptám karet na to, co se děje s vaší osobou. První karta jsou tři pentakle, druhá karta je soud a třetí karta je pět mečů. Takže se podíváme, jaká je energie vaší osoby. Jaká je energie vaší osoby? No, vaše tři pentakle. No, vaše osoba tady má takovou energii, kdy se necítí velmi dobře, nemůže se prosadit, jo. Je tady takový pocit, že ví, že potřebuje změny, že by se měla odhodlat udělat v životě rozhodnutí, nějaký razantní krok. Ale ta energie je taková, stáhla se ta osoba do sebe. Je to takový klid, ale uvnitř je to nevyrovnaný, ta energie. Hledání, tápání, nevědění si rady, následování někoho jiného než sebe. Není to, nemá jasno, jo? Neví, co má dělat. Je to taková navenek klidná energie, vevnitř je to zmatek. Co tu osobu blokuje? Proč je tam takovej zmatek? Co tu osobu blokuje? No, nesouhlasí s... Ona je někde v té společnosti, v té komunitě, v které se teďka pohybuje, tak ta vaše osoba nesouhlasí tak úplně s tím, co se okolo děje. Nesouhlasí s těma normama, s těma i zákonama. Nepřipadá si tam, že... Nepřipadá si tam dobře, je v takovém procesu ukončování a začínání, jo, těch 10 mečů a to aso pentaklů. Blokuje jej zklamání. Je zklamání z toho, co si ta osoba představovala, že půjde. Že jí přinese novou cestu, že jí přinese úspěch, že jí přinese nějakou odměnu, ocenění, nové možnosti, novou filozofii. Proto je ta osoba tak zmatená. Z toho strašného zklamání. Z toho, že si zvolila tuhle cestu, že šla, dejme tomu, do... spolupracovat s těma lidma, stýkat se s těma lidma, žít s těma lidma, zůstat tam s tou osobou. Je z toho strašný zklamání. Jo? Je z toho takovej pocit, že nevidí, jak se k tomu má postavit, nevidí, jak tu spolupráci má obnovit, ale přesto tam v té situaci, v té práci, v tom vztahu zůstává.
No, když se teda nachází v tomhle stádiu, tak jaký jsou plány? Jaký jsou plány té vaší osoby? Ta vaše osoba tady ne, to nechce řešit, toto odkládá. Ta Budda se vybírá takovou cestu, kdy se vlastně začne, jo, kdy je pod vlivem jiných lidí, bude se vyhýbat řešení, i když se cítí velmi pesimisticky, když se cítí, že vlastně si se podvádí sama sebe, tak přesto tady nevidím, že to bude řešit. Ono to tak jako nechává. Nechává to plynout, nechává to jít. Odmítá pomoc, odmítá prostě léčení, odmítá slyšet to svý podvědomí. Jo. Mám tady, že se spíš vydá takovou tou cestou těch tý zábavy, toho vlivu dalších lidí. Čeká, jo, je to taková, tady s tím císařem, je to až možná takový naivní doufání, že něco se stane, jo, něco prostě přijde. Ta osoba touží po něčem, ale jedná úplně jinak, jo. Je to tady takový rozpor. Říká, že to nevadí, ale vevnitř to bolí. Říká, že to někdo prostě, že to zařídí, ale přitom touží, že prostě někdo přijde. Někdo něco se stane, prostě něco se posune. Někdo to za to za ní vyřeší. Se podíváme, jak je vliv toho okolí. Vliv na tu osobu toho okolí. No to okolí dává té osobě takovou šanci, takovou naději, že tady je možnost změny. To okolí motivuje, že tady může něco novýho začít. Když počká. Když počká, když to prostě nechá na tom okolí, když se zastaví, že to okolí pomůže. Jo, jako kdyby blokovalo to okolí tu vaši osobu a říkalo jí, čekej, čekej, vem si z nás energii a zůstaň kde jsi, zůstaň v klidu, ono se to stane. Jo? My to okolí říkáme, víme, že to je špatný, že je skoro konec, že to takhle dál nemůže fungovat, ale zůstaň. Zůstaň. Jo? To je blokace z toho okolí, je to vaše osoba a to okolí bude poslouchat. A teď se podívám pro vás radu, jaká je rada. Osmička, tak pro někoho může být významné číslo 8. A je to o vašem místě ve společnosti. Uvědomte si svoje místo ve společnosti. Co ta společnost, jak vás ta společnost vidí? Co pro vás ta společnost může udělat? Jakým způsobem můžete dát té společnosti, ty komunitě lidí okolo vás, tomu vašemu prostředí, že jste tady, a že taky máte svoje požadavky, že taky máte svoje city, že taky máte svoje představy o životě. Spojte se s tou svou komunitou, spojte se s těma lidma okolo vás. Najděte si tam pomoc.
Najděte si tam porozumění, najděte si tam vzory. Takže to je pro ty, kteří si vybrali tři pentakle. A teďka a pro ty, kteří si vybrali soud. Tak, co se děje s vaší osobou? Jaká je její energie? Co se děje s vaší osobou? Jaká je její energie? Jaká je její energie? Je velmi defenzivní, brání si to, co má. Musí to být velmi unavující pro ní, vyčerpávající a ta energie je taková bezmocná, protože se nemůže ubránit. Jo? Nemůže se ubránit všechno, nemůže na všechno stačit. Ta energie je vysilující pro tu obranu, ne pro ten pokrok. Taky tady má takovou energii, že to slunce, jo, je to sice, ta obrana je vysilující, ale má tu motivaci, že jí bude šťastná, že jí to přináší štěstí, že když nepostoupí dopředu, když se nevzdá toho, co má, tak jí to přinese štěstí a uvolnění. To je úplně naopak. No. To je energie takového vysíleného bojovníka, který ho ten boj za to, co má, vysiluje, ale zase mu přináší do určitý míry úlevu a svobodu a důvod, aby zůstal, kde je, aby se nemusel prostě vydat na novou cestu. Jo? Je to energie, která je i trochu nerealistická, řekla bych až příliš věřící v minulost. Jo? Někdo to nemá rád změny. Něco novýho, odmítání něčeho novýho. Obava z něčeho novýho. Co ho blokuje, tu vaši osobu? Co blokuje tu vaši osobu? Co blokuje tu vaši osobu? Tak to je zajímavý, protože tady je 6 hůlek. Jako kdyby ta vaše osoba se obávala druhý šance, ty obavy z té druhé šance, jo, z ty obavy, že by že by se ten život natolik změnil, že by ta osoba musela být více známa, že by se ta osoba musela zbavit svých zavedených norem a pravidel a vydat se do světa, ukázat se, taková, jaká je, ukázat se lidem, vyjíst ty lidi. To znamená, že by ta osoba opravdu musela být autentická, že by se, a ona si myslí, že na to nemá, že na to nemá dost sil, že na to nemá dost zkušeností, ona si nevěří. Ona se obává, že by nechce nic novýho, obává se změny, obává se vlastně podívat do zrcadla, obává se vidět se, obává se těch reakcí od lidí, když vyleze ze své ulity.
Nebo se taky obává, že by mohla prohrát, kdyby se ukázala tu pravou tvář. Takže je lepší mít ten sen, že se to jednou stane, než to chytnout tu příležitost a opravdu to udělat a vykročit do toho neznáma. To je strach. To je strach z té novoty, z toho neznámého. Tam ta osoba radši zůstane ve své fantazii. Tak co jsou ty plány teda? No, ta osoba má plán. A ta osoba tady je pohyb, jo? Ta osoba se přesunuje v myšlenkách, chce se přesunout v myšlenkách, ona to ví, to je ten plán. Chce změnit ten způsob myšlení, jo? Chce změnit ten způsob myšlení od toho fantazírování, mít logický plán, vědět, kam jde, komunikovat o tom, psát o tom, změnit si energii. Tím pádem, že se posune, tak přestane být taková negativní, nemocná, najde si prostě, uskuteční si ten sen. To je ten plán. Přesunout se, být víc pozitivní, víc komunikovat, mít lepší energii. To je ten plán té osoby, ona to ví. Ale energeticky je úplně někde jinde. To je jako někdo, kdo si hodně dlouho tak jako představuje, že se prostě, že něco opustí, jo? Že opustí, že něco prodá, že prostě odejde, že to, že bude hrdina, jo? Že to ukáže někomu, jako jo, že to zvládnu, jo. Ale se opravdu prostě třeba zvednul ten telefon, jo, a zavolal a řekl, jako tady budou problémy, o tom se vyjádřit, jo. To je někdo, kdo má úzkost z lidí mluvit, říct si, co chce někomu cizímu. Jo? To je taková. To může mít někdo až takový panický ataky. Jo? Může inklinovat tímhle způsobem. No a co to okolí? Eso poháru, sedm mečů, obrácený milenci. Ta okolí, tam bude nějaká eso mečů. Ta okolí blokuje citově tu vaši osobu. Může to být hodně, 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 hodně zakořeněný z minulosti, až i z dětství, kdy ta osoba se nemůže odpoutat, dejme tomu, od rodičů nebo od někoho, kdo se o tu osobu staral. Protože ty rodiče nebo někdo, kdo byl velmi významný v dětství, mládí, té vaší osoby, mu blokuje prostě ten odchod. Chce ho stále mít, chce ho stále mít připoutané tu vaši osobu s těma rodičema.
je to taková ta láska rodičovská, která blokuje tu vaši osobu. Ty rodiče mu nějakým způsobem říkají, nechoď do světa, je to nebezpečný, mohlo by se ti něco stát, zůstaň u nás, zůstaň s námi, nebo zůstaň tam ve svém bytě, buď pozorný, svět je nebezpečný. Jo. Lidi někdy neříkají pravdu, tak se radši drž jako naspět. Prostě vyvolávají v ním takové pocity v té vaší osobě, aby nevěřila. Aby nevěřila lidem, no a tím pádem nevěří sobě. Nevěří ve vztahy, jo, tak si jich radši vyhýbá. Jo. V tom vztahu dojde jenom do určitého stupně a pak se stáhne. Protože by to mohlo být nebezpečný. Protože by se mohlo něco stát. Tak se radši tak jako fantazíruje, že někdy jednou ten krok udělá. Jednou se prostě odváží. To okolí dává takovej tu lásku, která je která prostě svazuje příliš moc mateřský lásky, upoutaný lásky. A rada pro vás, jak se máte chovat k této osobě? Jak se máte chovat k této osobě? No, kdy vám tolikrát říkají, je to už na hraně, jo? Musíte se rozhodnout, jestli že je už na čase udělat ten skok do neznáma. Že takhle dál v tomto vztahu to není dobré, aby to takovým způsobem dál pokračovalo. Takže říci, co potřebuje být řečeno a udělat ten riskantní krok na základě toho, co opravdu cítíte, co opravdu chcete, aby se stalo. Potřebujete si promluvit s tou osobou, dát a podle toho se zařídit. Jo. Už to neprodlužovat, už to došlo tak daleko, že už to se musí rozhodnout. A pro ty, kteří si vybrali pět mečů, prosím, karty, co se děje s vaší osobou? Co se děje s vaší osobou? Co se děje s vaší osobou? Tak, jaká je energie vaší osoby? Hůlky otečení, no vaše osoba je taková zmatená, nedovede udělat správný rozhodnutí, kdyby ho... I když ví, že by ho potřebovala udělat, je tady zmatenost, nervozita, čekání, doufání, taková bublající energie. Jo, už. A dva poháry, jo. Čekání, toužení, doufání, že ta... To, co cítí, cítí i někdo jiný, jo? Je to čekání na dovršení nějakého vztahu. Může to být jaký, nemusí to být jako romantický vztah nebo osobní vztah, může to být i pracovní vztah. Mám tady hůlky, jo, oheň,
kreativitu, tvorbu. On čeká, nedovede se rozhodnout, jo. Jak dál? Je to taková nervózní, čekající energie, toužebná, cítí hodně, jo, je tady hodně pocitů, hodně citů. Hodně toužení, hodně zmatenosti. Neufání. Co jí blokuje tu vaši osobu? Drží na minulých vzpomínkách, jo? Drží se minulosti. Drží se minulosti, protože ta minulost byla tato královna mečů. No, ona přišla, nabyla tu svou moudrost a tu svou životní filozofii, chcete-li, skrz bolest. A ta energie téhle bolesti, která se stala hodně, hodně dávno, citová, jo, citová, šest, jo, se stalo nedávno, mohlo to být v dětství, kdy se stalo něco pro tu vaši osobu velmi bolavého, něco jí zasáhlo, něco, což jí na celý život dalo tu filozofii, že láska není jednoduchá, že láska může přinášet hodně bolestí. A to je ta, čeho se drží. Jo? A skrz tenhle filtr se dívá na ten vztah. A proto tady je v takové energii, kdy čeká, kdy se nedovede rozhodnout, kdy čeká. Jo? Jsou tady ty hluboké city, jsou tady i ty flashbacky, i ty vzpomínky z minulosti, které jsou... který nejsou hezký, který jsou negativní. Což si ani ta vaše osoba nemusí uvědomit, protože ty pocity, ty těžko prostě zachytíte, že jo. Jí připadne prostě takový smutek nostalgický, ani neví proč, nedovede to pochopit. A to je ta minulost, to je to nevědomí, který to prostě posílá tomu vědomí. Najednou je prostě smutná, jo, se říká, oh, no, Ne, tohle by mohlo mě zasáhnout. Tohle je moc hluboký cit. A co si ta vaše osoba plánuje? Plán. Prosím, plán. Milenci, rytíř mečů, páže. No to páže je ale otočený. On si plánuje nějakou rychlou akci, jo. On tady přímo utíká od toho vztahu. Tak se ta vaše osoba prostě se bojí, no. Ona se obává. Ona utíká od té své intuice. To je ten její plán. Ona se rychle posune z toho vzájemných citů, ona to chce rychle vyřešit, to je její plán. Ona rychle chce vědět, na čem je teď hned. Ona to chce zjistit, jo. Zjistit nějakou rychlou akcí, nějakou rychlou komunikací. Ona si připraví svoje otázky. Jo? Ona si připraví, co chce vědět. Ona to promyslí, ale bude to dělat logikou. Jo? Protože tady je ta královna mečů. To je ta blokace. Jo? Ten rozum. To bude hrát roli v tom
jejím posunutí v těch vztazích. Nebude poslouchat svoji intuici, bude si připadnout na velmi zvláštně, když bude klást ty otázky, když o tom bude komunikovat, když to bude řešit. Jo? Náhle prostě se objeví a začne mluvit o svých citech takovým způsobem, jako kdyby mluvila o uzavření nějakého obchodního jednání, jo? Je proto 1, 2, 3, nějakým takovýmhle sledu, protože se, když bude mluvit o svých pocitech, tak se emocionálně uzavře, jo? Bude prostě myslet. Což je velmi matoucí, což pro vás, jako pro tu protistranu. To je ta obrana, aby měla záruky, že se ta bolest nevrátí z té minulosti. Což podvědomě, ta vaše osoba touží po tom vysvětlení, co se vlastně stalo v té minulosti, který nikdy nedostala. Tam nikdy nebylo, to nikdy nepochopila. Přesně. Proč? A co to okolí? Mám 5 mečů, 2 karty, jo. Protože to okolí se uzavřelo, jo. To citově opustilo tu vaši osobu. Kdysi dávno po tom, co se stalo. Jo. To okolí to nezvládlo. To jsou ty bloky. Dejme tomu, že ta vaše osoba byla, se ty rodiče rozvedli. Ten otec prostě odešel. Ta osoba vaše mohla být malá. Nikdy to nepochopila. Ten druhý rodič, ta matka se uzavřela do sebe. Nikdy ten konflikt nevysvětlila, neměla na to sílu, možná ta matka byla sama v situaci, kdy měla problém sama se sebou. Nemyslela to ta matka nějakým způsobem záporně, negativně proti té vaší osobě, v žádném případě ji nechtěla ublížit, ale dejme tomu byla sama, pracovala hodně dlouho, nebo si myslela, že to není zapotřebí, mohla mít sama nějaký zdravotní problémy, mohl tam přijít hnedka jiný partner. Jo. A ta vaše osoba prožívala prostě zmatek, bolest, kterou ani sama nepochopila. A teď se jí to vrací v tomhle vztahu s vámi. A chce si být jistá, že ty pocity, který, dejme tomu, ten odchod toho otce, nebo smrt toho otce, matky, jo, odstěhování, šokující odstěhování od prarodičů, něco prostě, odloučení od sourozenců, začítí dělat tu boarding, takovou tu studování prostě daleko od rodiny. I to může být šok. Tak ta vaše osoba si chce být jistá, že se to teďka nebude zase opakovat, jo? Jako patterns, jako skládanka. Tady dvě pětky, jo? To je ten konflikt zvenku, zvenčí do toho života vaší osoby. Jo? On má tendenci utíkat, se zdalovat, jako to okolí, zrcadli to. Tak se podíváme, co vám horákové karty říkají.
Pontáč, zase. Než uděláte to rozhodnutí, jo, než prostě budete jednat, mluvit s tou vaší osobou, tak promýšlejte si to. Myslete na to, najděte si informace o tom, jakým způsobem můžete mluvit s tou osobou, jakým způsobem té vaší osobě můžete pomoct, jakým způsobem, jak se k tomu můžete postavit. Tohle je velmi bolestné. Ta vaše osoba na to nebude schopna reagovat na vaše city, ale bude schopna reagovat na vaše argumenty. Je to velmi paradoxní situace, kdy o lásce budete mluvit v způsobem, který je logický. Jo? Když budete říkat, jak, co se stane, když. Podívej se na ten dopad tvého jednání. Ale to je to, co tady ty karty říkají. Myslet. Promýšlet to, zamyslet se nad tím. Najít si ty informace, uvažovat o tom. Snažit se pochopit víc tu vaši osobu. Pochopit její způsob uvažování. Jo? Co tady máte? Aby ta osoba se nevzdálila. Tak, podívám se na vaše otázky. Se rozmluvila. Jsme v nuceném odloučení, blíží se doba, kdy budeme moci být zase spolu. Vyjde nám to? Kozorog pana. Čekání, už to tady mám, blíží se doba. Mnoho možností, čekáte, máte mnoho možností. Máte problém, protože všechny ty možnosti vám připadají dost stejné. Jo, vy čekáte, snažíte se spolupracovat, předvídat, co bude. A teď vás nic nenapadá. Máte tady ale ty možnosti. Podívejte se na ně pořádně, prozkoumejte je. Ne, všechny jsou stejný. Tady je ta snaha, ale ta osmička mečů, teda osmička hůlek je otočená, jo. Možná přehlížíte něco, jo. Možná přehlížíte tu jednu ze svých možností, aby vám to vyšlo. Já tady vidím, že z důvodu takové energie, která je trochu žárlivá, se ta budoucnost může ještě oddálit. Jo. Já tady vidím oddálení toho, jo, z důvodu toho, že tam opravdu jakoby nebyla jasná ta energie. Já to tady nevidím, že by to v dohlednu vyšlo. Budeme zase spolu, já, pana, on, ryba. Čekáte? Jo, tady je taková energie očekávání, je to trochu neproudící energie. Taková nový začátek. Máte tady, že se k sobě vrátíte, že to určitě ten vztah bude mít
Možnost za dlouhou dobu, jo. Já to tady nevidím hnedka. Si budete muset chvíli počkat, pane, než se tohle stane. Máte tady nový začátek, ale je to strašně zmatený, jo. Jako kdyby ten nový začátek přišel, kdy vy už jste to nečekala, byla jste někde jinde, jo. Já to vidím, že se to překulí do nového roku, ale no, že když ta možnost přijde, abyste byli spolu, tak já si myslím, že to jste vy, kdo bude už někde jinde, jo. Já vidím vás spolu. Ale vidím vás, že když se potom znovu dáte dohromady, tak se začnete uvědomovat, že jste to vy, kdo prostě drží ten vztah pohromadě a že to pravděpodobně není to, co vás dělá šťastnou. Paní Vodnářka se ptá. Chce se vrátit kozoroh? Paní Vodnářko, kozoroh se chce vrátit. Chce se vrátit pan kozoroh. Pan kozoroh tady má změnu v životě, která mu přinese takovou trochu destabilizaci jeho způsobu, jeho vztahu k hmotným věcem, což je nějaký férová to, co má přijít. Jo. On udělá to rozhodnutí, on se chce vrátit. Tady je ten způsob o to, že se vám pravděpodobně vrátí jiný kozoroh. Ten kozoroh se trochu změní, ten kozoroh bude víc přemýšlet o tom, co jsou jeho, dejme tomu, hodnoty v životě. V tom slova smyslu, že si uvědomí, že ty pentakle, což řeknu velmi zkráceně, ty peníze, nejsou všechno v jeho životě. Co mě očekává v oblasti práce? Ptá se. Iniciály KKK. Co mě očekává v oblasti práce? No, vy si budete hodně učit, co se týče té oblasti práce. Tam je mnoho věcí, které potřebujete obnovit, které objevit, obnovit, naučit se, najít si k ním vztah, nechat je na sobě tu nový znalosti působit, jo? Abyste ty své znalosti mohla si nějakým způsobem jako procítit a našla si nějaké cestu, jak je můžete použít. Třeba v jednání s lidma. Jo. Na druhou stranu se taky naučit, co můžete komu říct. Jo. Kdo, na koho se můžete spolehnout, komu můžete říct,
dejme tomu, víc se otevřít v práci, jo? Najít si prostě člověka, s kterým najdete nějakou konekci, jo? Který se může spolehnout na vás, na kterýho vy si můžete spolehnout. Jo? To tady vidím. Vás bude nějakým způsobem mrzet, že něco vám bude chybět z minulosti. Jo? Někdo vám bude chybět v minulosti. Jo? Z minulosti. Vy si budete připadat v té práci opuštěná. Jo? Jako... kdyby vám tato práce vás nechala, abyste byla víc sama, nebo abyste dělala rozhodnutí sama, nebo si tam budete připadat nějakým způsobem ne úplně zapadající do toho kolektivu, který vám ale naučí být víc zodpovědná sama za sebe. Jo? Ale není tam takovej ten vřelej šum, bublající, prostě rozesmátý lidi, kteří jsou prostě upřímný, jo? Otevřený, který mluví o takových normálních prostě věcech. Jo? Tohle mi připadá spíš, že to bude nějaký takový rádoby intelektuálský jakoby prostředí. Jo? Ty lidi jsou ne negativní, studený, dejme tomu. Jo? Je to taková studená energie, no, protože dovedou být sami. Jo? Oni si žijou ve svém světě, předají vám ty znalosti. Jo? Budete mít také pocit toho, že se budete muset víc naučit učit. No. Je to hodně o učení. Nevím, ty peníze tady nevypadají, že by byly nás v zestupu. Je tam hodně, jo? Prostě dávají vám jiný výzvy do života, dávají vám jiný nabídky. Kam, jakým směrem ten vaše práce může jít. Jo? Je to opravdu výzva. Jsou to ty znalosti, vědomosti, objevování nějakých tajemství. Jo? Co mě očekává? Vy budete dělat s nějakýma, mezi nějakýma osobama, které mohou mít nějak něco zdravotního i sociální sféra, psychická sféra, sociální psychická sféra, jo, filozofická sféra, jo. Nějakou, něco s prostě s citama, s bolestí, no. Vás to hodně se naučíte. Prohloubí vám to znalosti. To určitě. Jak mi napište. Takže to je to, co pro vás mám, moji milí. Doufám, že to pomohlo. Přeju vám krásný den. Jestli si chcete objednat soukromý výklad, tak mi napište na můj e-mail. Já vám ráda odepíšu, můj web je teďka v přestavbě, ale to nevadí. Jestliže máte zájem o soukromý výklad, tak mi napište. E-mail dojdete dole pod tímhle videem. Budu se těšit na vaše komentáře, budu se těšit na vaše e-maily. Uvidíme se zítra, mějte se krásně, naschledanou.